Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Baladický příběh o hledání cesty z osamění. Psychologické drama s kriminální zápletkou. Nebo úsměvný příběh o nerovném boji chudého kantora s lakomými měšťany. Draxa Vracia, Kam nikdo nesmí, nebo Nezbedný bakalář. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.